A já vám to teda nemusím... Tady se to rozdělilo na dvě křídla, jedno je takový silně mladší, tomu to nemusím říkat, ale řeknu to tomu nám v těch středních letech, že no proto. Kdybyste náhodou někde viděli, že hrajou Goji, tak se na to už nepřijde podívat, protože je to neuvěřitelně dobrý. Tak, děkuju vám a... My střední léta je známe. Thank you.
dvakrát a budem pana zvýšný. Tak si to dáme dvakrát a budem pana zvýšný. Tak na penelej máme